Možná právě mnozí z vás již víte, že od 25. ledna 2025 bude v kinech další Řezníkův film, tentokrát se jmenuje Na plech. No a abych teda jenom ve kostce vyprávěl, co tam bude, tak právě Grunza, známý vařič Pika, kterého znáte jistě z předchozích filmů od Řezníka ze série ZNK, se dostane do kriminálu a nějakým spoluvězňům tam propašuje to svoje piko, který vaří a je to jeho specialita. No a dokonce tam pečou perníčky, i opravdové perníčky, jako ty sladkosti. A jestli tě znáte perníčka ze Šreka, no tak oni udělají zase perníčky jako s postavou Grunzy. Obtloustlého, obézního, kulatého Grunzy, který je známý vařič Pika a tady pro změnu se stal nejspíš kuchtíkem taky, pokud teda pekl ty perníčky on. Na druhou stranu určitě doporučuji na ten film Na plech jít. Tak doufám ale, že vy nebudete na plech, nebo jak se říká lidově na hadry. Samozřejmě. A doufám, že ani já ne. Každopádně podívat se na film, který se takhle jmenuje, ať už Na plech, či jakkoliv, bude jistě zajímavé. Já se na to velice těším a doufám, že to bude stát za to a že tam budou opravdu nebývalé scény, které v dnešních českých komediích nebývají běžné. Předloni jsem během léta natáčel film o Party Harder Summer Massacre, který byl předloni v kinech. No a tam jsem zmiňoval, jaké dojmy jsem z toho filmu měl a byla to fakt slušná prdel. Možná někteří z vás víte, že právě jsem tehdy o tom natáčel takovou svoji videorecenzi a v popisku videa budete mít právě odkaz na to předloňské video o Party Harder Summer Massacre. No, abych je zmínil nějakou scénu z tady toho filmu, kdy ty kluci byli na Mácháči, který je tady známý jako Ibiza východu, tak v tom jeli na Summer Massacre do Ksů na Mácháč a tam šli před jeden noční klub. Tam byli dva vyhazovači, dva takový holohlaví skinheadi s obuškama, no a jak jeden na jednoho mladíka a on ten dotyčný, co hraje toho vyhazovače, je dokonce i profesionální policista, což bylo velice zajímavý, že on si dokonce zahrál fakt jako drsnýho vyhazovače, který na toho mladíka hnedka řval: dělej, pojď do piči. A tak za ním přišel ten blodětej mladík a hned se ptal: nějaký drogy, zbraně nabízíte? Usmál se takhle vyhazovač, dal mu takhle pěstí, dal mu hned přes držku a začal na ně řvát: kurva, já tady nejsem pro prdel, ty chcánko! No a druhý mladík, který tam byl s tím blonďákem, tak ten druhý fousatej sekuriťák nebo vyhazovač, chcete-li, mu vyndal z kapsy skleněnku na tabák. A hnedka si říkal: co to do prdele je tohle? To mám na tabák. No jasně, ty mrtko feťácká na tabák. To víš, že jo? A ten druhý holavej: kurva, žádný zamrdaný fetky tady nechceme, tohle je Máchač, rozumíš, ty peča? No a co čert nechtěl, tak ten fousatej dal tomu druhému mladíkovi do nosní dírky, mu zastrčil tu skleněnku a kopnul ho. No. Je to velice přehnaný. Mnozí z vás byste to jistě považovali za primitivní humor. Já samozřejmě vám to nemám za zlé, já naprosto chápu, pokud to není vaše parketa. Na druhou stranu, tyto filmy, tyto komedie s poněkud drsnějšíma scénama, které jsou opravdu morbidní, můžou někdy člověka rozveselit, když mu není zrovna dobře. No a abych pokračoval dál k tomu filmu Na plech, tak pan Grunza, kterého hraje Marek Milko, se objevil dokonce i se svým synem už ve 2 filmech. A opravdu velice jsem se na něj těšil i na Party Harder Summer Massacre, na tomhle filmu, ale tam se bohužel právě zrovna 2krát nevyskytoval. Ale nechci prozradit vám, co jste to nevěděli, právě detaily. Na druhou stranu, já se na to velice těším. Bude to určitě slušná prdel se podívat na ten film Na plech a určitě to bude zase taková komedie, jako se natáčeli třeba během 90. Možná ještě drsnější než tehdy.
Fakt je, že řezník, vlastním jménem Martin Pol, má velikou odvahu režírovat film, který ostatní režiséři se ani neodváží už kvůli té cenzuře a kvůli tomu, že by mohli dostat bůh ví kolik pokut za různé opravdu poněkud morbidní scény, které třeba řezník v těch svých filmech má. Samozřejmě chápu, že někdy je to až moc. Neboť on vlastně v podstatě svým počínáním napodobuje děj různých amerických komedií, kde opravdu třeba lidi zdemolují polovinu baráku, rozflákají na padrač celý stůl. A to si mnozí Češi říkají, že tohle už je moc, když to vidějí třeba v české komedii. Ale pro Američany to žádný problém není. Tam v těch komediích mít poněkud ještě větší a větší excesy. Na druhou stranu, fakt je, že mě vždycky pobaví Marek Milko v roli Grunzy, když v jednom filmu Máma má raka, jak přišel, když tam hvízdal jeden týpek a chtěl ho zavolat ke dveřím a on, co tu hvízdáš, pičo? Pojď sem, já jsem slyšel od Radka, toho dredatýho, že prej by se tu dalo něco jako sehnat. A co jako? Prej, pervitin, piko, něco do nosu, něco do nosu, Velká Pardubická, že jo, a tak dále. Vy dva, jo. Tak pojď, no. A ty nekam, ty počkej venku, to tady kamarád od Radka. On tam byl s tím Kamilem, který byl hlavní aktér Máma má raka toho filmu a Grunza říkal, že jo, Řehákovi, tak pojď dál. Ty jo, tady to matro vaříte, jo? Družubu, nic si neviděl. Jo, jasně, sorry. No, a kolik bys chtěl? Já nevím, tak asi normálně, asi jenom Gčko, jenom Gčko. To asi bude stačit. No, kolik máš peněz? Kolik to jako tak stojí normálně? No, že seš kámoš od Radka, ti to dám za 700. Pak přišel Grunzův syn, Grunza junior, a jenomže omylem táta ho hodil do vany, kde byla kyselina a typek na to Řákovi řekl, když mu chtěl Řák pomoci z vany a on, dobrý more, nechvo, už je to v piči. Já chápu, že tady ty scény jsou poněkud morbidnější a někdy je to až přes čáru, to chápu. Ale abychom šli dál k filmu na plech, tak já jsem velice rád, že tam Grunza, ten Marek Milko, který ho hraje, bude mít svou hlavní roli a já mu držím pěstí, aby to mělo veliký úspěch. Samozřejmě tež i Řezníkovi přeji mnoho úspěchů a mnoho zdarů, i když jsem nebýval jeho velkým fanouškem, tak mě často pobavily různé klipy a různé filmy, které režíroval. Jeho táta, který si v těch amatérských filmech také zahrál, Martin Pol starší, byl velmi sympatický a vypadal opravdu velice, velice jako srandovní a optimistický člověk, za což ho velice obdivuju, že i ve starších letech se drží, takže já i Polovi staršímu držím pěsti. Každopádně teda, abych nezapomněl, na film na plech budou předpremiéry a přes Instagramový příspěvek máte možnost si zarezervovat vstupenky již nyní. A můžete to darovat svým známým jako dárek. A abych vyjmenoval ty určité předpremiéry, které budou od 15. ledna, tak to tady mám napsané, já si to takhle z hlavy nepamatuju, takže si to jenom přečtu. Takže 15. ledna ve 20 hodin bude v Praze, v multikině Cinema City ve Slovanském domě. Téhož dne 15.1. v 18 hodin v Plzni v Cinema City, multikině Cinema City Plzeň Plaza, nákupní centrum. Další předpremiéra bude 16. ledna v 18 hodin v Brně, v multikině Cinema City Velký Špalíček, taktéž nákupní centrum. A pak v Olomouci 16.1. ve 20 hodin v kině Metropol, v Ostravě v multikině Cinema City Nová Karolína. Bude 17.1. předpremiéra ve 20 hodin. Téhož dne 17.1. v 18 hodin ve Frýdku Místku bude ta premiéra v kině Vlast. V Ústí nad Labem bude předpremiéra v kině Hraničář 21. v 18 hodin. V Liberci v nákupním centru Fóru, kde je též multikino Cinema City, bude předpremiéra 20. ledna
ve 20 hodin. To se už lépe pamatuje. A v Kolíně, v kině 99, bude předpremiéra 21.1. v 18 hodin. V Hradci Králové pak v kině Biocentral 21.1. ve 20 hodin. V Českých Budějovicích v multikině Cinestar v nákupním centru Igi 22.1. v 19 hodin. No a jako poslední předpremiéra před definitivní premiérou toho 25. tak 2 dny předtím bude v Rumburku, kde se všechny tyto filmy natáčely. Bude poslední předpremiéra v Kulturáku Střelnice. V Domě kultury Střelnice 23.1. a právě v 19 hodin. Takže určitě doporučuji zajít. Já teda nevím, jestli stihnu ještě před premiéru, ale klidně můžu jít až třeba po 25. lednu. To vůbec nevadí. Ale říkal jsem si, že ta předpremiéra by byla více taková originální, kdybych na to šel ještě předtím, než to definitivně, oficiálně budou dávat v kinech ve všech, po celé České republice a nejspíš určitě i na Slovensku, po případě i v sousedním Polsku. Pokud to Poláky zaujme, tak jistě nám evidentně pošlou také nějaké poděkování. Mnozí z vás třeba by si mohli myslet, že to je poněkud primitivní záchodový humor, že je tam snůška z prostých vtipů, z prostých slov, že je tam mnoho morbidních a opravdu drastických scén. Já to naprosto chápu, vůbec vám to nemám za zlé. Je to samozřejmě vaše volba, co máte rádi a co nikoliv, ale na druhou stranu, pokud například se dokonce boříte v depresích a dokonce se s nimi pravidelně potýkáte, tak je mi jasné, že mnozí z vás zrovna v ty dny, kdy opravdu se doslova boříte do depresích, tak se asi nebudete koukat na projevy Winstona Churchilla nebo francouzského prezidenta Charles de Gaulle či já nevím, německého kancléře Adenauera, ale že si zkrátka dobře, když máte depresi a je vám smutno a třeba je vám psychicky velice zle a mluvím z vlastní zkušenosti, tak je mi jasné, že si rádi chcete pustit něco, co je poněkud takové sice svéráznější, ale pobaví to a slušně vám to polechtá bránici. Samozřejmě dá se to řešit i jiným způsobem. Pustíte si nějakou uklidňující hudbu, pak i takové antistresové video, kde jsou třeba různý krásný zvířata, či různé krásné rostliny, či krásná krajina. I tak se to dá řešit. Ale když třeba trpíte nějakou depresí a doslova se do ní boříte, tak někdy opravdu vám může i pomoci třeba buď sprostý klip, nebo i klidně sprostá komedie. Jakýkoliv sprostý film, a to nemluvím jenom o těch od Zedenka, od Řezíka. Na druhou stranu, když prostě se potýkáte s depresem a jste ve smutku, tak v tu chvíli nepřemýšlíte, jestli je to primitivní humor, či jaký konkrétně je a co to je zač. Že prostě v tu chvíli si to chcete třeba pustit, když vás to zaujme a neuvažujete nad tím. Já prostě to tak mívám bohužel taky, protože já pravidelně jsem v různých depresích, no a moje babička se jednou obávala, jestli dokonce netrpím přímo klinickou depresí, když já opravdu dokonce sklápěl hlavu dolů a zakrýval si obličej zrovna a měl jsem velice, velice smutnou tvář. Já teda samozřejmě to tady nechci rozvíjet, ale samozřejmě pokud se nebudete cítit dobře, tak podobný film jako nějaký od Řezníka, ať už to bude, já nevím, Party Hard, Summer Massacre, nebo teď ten novej Na plech, co půjde do kin, tak vás v některých případech rozveselí. Ten Grunza, který ho hraje Marek Milko, je taky dobrý, je opravdu slušný řízek. Na druhou stranu, já ho obdivuju, že je svůj. Že se nebál zkrátka dobře jít i do celovečerního filmu. A mrzí mě ale, že tam největší pravděpodobností v tady tom novém filmu nebude Tomáš, který ho hraje Daniel Žáček, a jeho fotr, který ho hraje Václav Žáček, protože oni jsou ve skutečnosti otec se synem, tak to mě mrzí, že tam nebude. Mě vždycky pobavilo, jak právě ten fotr ho furt tam prudí a cepuje. A Tomáš, jeho takovej prostě, že je slabá osobnost a že zkrátka dobře svýmu tátovi neuměl moc říct ne, ale ve filmu Party Harder, Summer Massacre, jak už byl dospělý chlap,
už těsně po maturitě, tak se to postupně měnilo. A samozřejmě nechtěl furt svýho fotra poslouchat na slovo. Každopádně mrzí mě, že z největší pravděpodobností tady v tom filmu nebude. Možná se tam třeba ještě oba dva otec se synem myhnou, kdo ví. Tak jo, tak se mějte krásně. A zatím čau.